Vážené dámy a pánové, vítám vás tak jako každý všední den naživo na svém facebookovém a youtubeovém profilu s komentářem k dnešním aktualitám. Přeju krásný den. Dnes se hnutí SPD podařil další úspěch. Poté, co se včera podařilo prosadit návrh SPD na zrušení daně z nabití nemovitosti, tak se nám dnes podařilo prosadit přísnější sankce za týrání zvířat. Sněmovnou definitivně prošel zákon proti týrání zvířat a zároveň v hlasování prošel pozměňující návrh poslankyně SPD Moniky Jarošové na razantní zvýšení sankcí za týrání zvířat. Prošlo také, aby se zpřísnily tresty za tzv. nelegální množírny. Zcela šokující je ovšem hlasování trikolory. Václav Klaus mladší hlasoval jako jediný z celé sněmovny proti tomuto zákonu. Trikolora hlasováním odmítla zpřísnění trestů za týrání zvířat a také proti nelegálním nožírnám. K tomu nemám co dodat. Ale na druhou stranu je dobře, že se ukázal další zásadní rozdíl mezi programem SPD a Trikolory. Hnutí SPD dlouhodobě prosazuje ochranu psů, koček a dalších zvířat před týráním. Naopak Trikolóře je to úplně jedno. A jak se již v úvodu řekl, tak Sněmovnou prošlo zrušení daně z nabytí nemovitosti, tedy zákon, který hnutí SPD podalo do Sněmovny již v loni na podzim, vždy jsem říkal, že je tato daň nemravná, protože se jedná o zdanění již jednou zdaněných peněz. Ještě letos na jaře vláda tento náš návrh odmítala, ale krize přispěla k tomu, že vláda své stanovisko změnila a návrh si osvojila. Znovu říkám, že jsem za to rád, protože jinak by tady tento zákon z SPD ležel dodnes bez zájmu vládní koalice. Bohužel vláda obsala návrh SPD špatně, samozřejmě záměrně, protože vláda zároveň se zrušením daně z nabití nemovitosti navrhovala, vláda hnutí ANO, či SSD s podporou KSČM, tak navrhovala, aby si lidé nemohli odečíst z daní úroky ze stavebního spoření a z hypotéky. Takže vláda hnutí ANO ČS a ČSSD to fikálně navrhla tak, aby to, co nechá lidem v jedné kapse, tak aby vybrala a sebrala občanům z druhé kapsy. S tím SPD nesouhlasilo. My jsme navrhovali prostě zrušit daň z nabití nemovitosti a žádné další kličky kolem. Naštěstí prošel z opozice pozměňující návrh, který umožňuje odpočet úroků od základu daně z příjmu alespoň do výše 150 tisíc korun, což odpovídá hypotéce ve výši cca 7 milionů korun. Dosud si, dosud si však občané mohli odečíst úroky až do výše 300 tisíc korun. Takže tady na tom příkladu vidíte typickou vládní praxi. Přes obecnou schodu nad konkrétními tématy se ve finále snaží ostatní partaje zakamuflovat zákony tak, aby z toho ve skutečnosti občan téměř nic pozitivního neměl. Připomíná mi to zákon o referendu, na kterém se s námi mnozí politici ostatních stran jakoby navenek tak nějak shodnou, protože to občané chtějí slyšet a některé partaje ho před volbami slíbily, ale ve skutečnosti ostatní politici samozřejmě nechtějí, protože se vládnoucí elity nechtějí připravit o moc. Takže doteď tady žádný zákon o referendu není odsouhlasen a návrh SPD již zase tři roky leží ve sněmovně. Všechny, ostatní, všechny dosavadní vlády si dovolují hrát na občany takové divadlo z návrhy zákonů, takže nějakou daň jakoby zruší, ale v praxi zase i hned ve stejném zákoně vyrvou peníze od občanů jinou cestou. I v nedávné minulosti ministerstvo financí naopak vymýšlelo a zavedlo kličky, jak daně z nemovitostí zvyšovat, a to třeba změnami ceníku pro oceňování nemovitostí. Jo, daň z nemovitosti je zase jiná daň než daň z nabití nemovitosti. Daň z nabití nemovitosti se nám podařilo teďka zrušit ale stále zůstává daň z nemovitosti. A o té teďka mluvím. Takže procentuálně, sice vláda daně nezvýšila, tu daň, daň z nemovitosti, ale vláda zvýšila základ pro jejich výpočet. Chytré a zákežné. Přesně ve stylu vládního návrhu zákona, který jsme včera měli ve sněmovně na stole. Te, tedy, že ruší daň z nabití nemovitosti převzali si ten návrh SPD, ale zároveň tam navrli, že seberou odpočty úroků za roky, takže občanům stejně vláda ty peníze nenechá a ještě bude za dobráky. Ale jak jsem mi řekl, naštěstí se díky opozici podařilo změnit vládní návrh tak, aby si občané mohli alespoň nějaké úroky nadále z odečítat díky nás, kteří jsme v opozici. A alespoň částečně jsme se tak vrátili k původnímu návrhu SPD. V každém případě je dobře, že se SPD podařilo zrušení daně z nabití nemovitosti prosadit. Mimochodem byl to jeden z bodů našeho programu Rodina na prvním místě. Můžete se podívat na www.rodinanaprvnímístě.cz a jeden z těch bodů, který jsme chtěli prosadit, je právě zrušení nabití z nemovitosti, takže už jsme k tomu dali fajfku splněno. Jak už jsem nedávno zmiňoval, mezinárodní smlouvy zakazují vzájemné dvojí zdanění mezi státy. Ale občan i živnostník v Tuzemsku fakticky platí daně neustále. Což, jak jsem také už zmiňoval, je dané samozřejmě tím, že minulé vlády zleva zprava nesmyslným rozkradením státního majetku zbavili stát téměř všech příjmů a stát se tak stal závislý pouze na zdírání daňových poplatníků. Tohle se musí změnit a já apeluju hlavně na voliče, aby se podívali, kdo všechno a jak je okrádal a do budoucnosti nevolil ty, ty kdo nesou odpovědnost za vysoké daně, za byrokracii a okradený stát. Příkladem je právě probíhající soud z politiky ČSSD, ODS a KSČM, kterým hrozí až 16 let vězení za rozkrádání miliardových dotací v Ústeckém a Karlovarském kraji. Vláda by neměla přemýšlet, jakou kličkou lidem sebrat peníze, ale přesně naopak. Měla by přemýšlet, jak státu vydělat peníze, a to tak, aniž bychom sahali do kapes občanů a firem. Umí to země v západní Evropě i ve světě, ale z nějakého důvodu se tady vládě po masáži pravicových i levicových privatizátorů do toho, aby stát vydělával například monopolních odvětvích, nechce. A přitom to, co vlády zavedly u nás, tedy drogovou závislost na peněžence občanů a firem, není ani pravicové, ani levicové. Je to jen sprosté a hloupé. A jenom upozorňuji, že například francouzské a německé vlády mají podíly v soukromých firmách, v ziskových soukromých firmách, například v automobilkách. Takže naopak na západě, na západě je to běžný mechanismus, že v monopolních nebo ve výdělečných odvětvích mají normálně vlády své podíly v těch firmách. Takže to není nějaký komunismus, nebo že o Okamura chce něco tady zestátňovat. To je běžný model, že takovýmto způsobem k tomu stát přistupují ty západní, ty západní státy vyspělé, aby právě měly na financování třeba důchodů, financování služeb pro občany a tak dále. Samozřejmě i to, jak nám tady kvůli politikům ODS, ČSSD a také KDU, ČSL například rozkradli, jak rozkradli třeba vodu, to, to znamená nechali to privatizovat francouzským a německým firmám, takže tady máme neskutečně drahé vodné a stočné, tak to je taky jedna z největších zloděn, kterou tady předvedly tyto strany. No a teď samozřejmě já už jsem před mnoha lety vyzýval, kde privatizaci, kde privatizaci vody zpátky do rukou, občanů, tedy do rukou města a obcí. A už tomu probíhá, já jsem se o to snažil mnohá léta, už tomu mnoho a mnoho obcí a měst za ty léta, co jsem o tom tématu začal mluvit, začal jsem o tom mluvit tak před 8-10 lety, tak sebrali tu odvahu a už zpátky to vykupují za drahé peníze zpět do rukou měst a obcí. Ale samozřejmě na té privatizaci se v minulosti už jiní napakovali. Tak a úplně nakonec bych vás chtěl pozvat dnes ve 20.40, budu na televizi Barandov pořadu, v pořadu Jaromír Soukup Live. Tématem bude nejenom ta aktuální opatření kolem koronaviru a co dál, dále to bude taky zákon o referendu, v jaké, v jaké je to fázi a co vlastně bude, dále budeme mluvit i o těch dluhopisech Evropské unie, kde nás Andrej Babiš, jak mnozí z vás víte, zavázal nás ve jménu vlády hnutí ANO, ČSSD a KSČM k tomu, že Česká republika ručí, spoluručí s ostatními zeměmi Evropské unie za dluhopisy Evropské unie a z těchto astronomických peněz půjde přitom téměř polovina Španělsku a Itálii, který mají mnohem vyšší důchody a platy, než máme my v České republice a my jim ručíme za úvěr, protože Itálie a Španělsku už nechce nikdo půjčit a Evropská unie by se rozpadla, tak prostě globalisti, ty nadnárodní korporace vymysleli projekt, aby si zachovali jednotný trh a mohli vydělávat nadále miliardy, že všechny evropské země, země Evropské unie se musí, se zaručily za společné dluhopisy Evropské unie, z nich, jak říkám, téměř polovina peněz půjde v Španělsku a Itálii. Andrej Babiš nás do, toho, nás do toho bohužel uvázal, odsouhlasil to Evropské unii. Já s tím zásadně nesouhlasím, zásadně s tím nesouhlasím, aby jsme my z České republiky sanovali mnohem vyšší životní úroveň než máme my sami Itálii a Španělsku a to, že Itálie a Španělsku nechce samostatně už nikdo půjčit, protože jsou tak zadlužený, že nedokážou splácet ani stávající závazky, proto musí vydat dluhopisy Evropská unie, aby jim mohla vůbec půjčit touto formou a všechny státy se za to museli zauč, zaručit, to je opravdu úplně zrůdný projekt, do kterého nás Andrej Babiš uvázal. Mimochodem, Česká republika tohleto rozhodnutí Andrej Babiše a hnutí ANO ČSSD KSČM bude splácet až do roku 2057, slyšíte dobře, teď je rok 2020. My to, co oni rozhodli teď před měsícem to rozhodli, že Andrej Babiš byl na tom samitu, jestli si pamatujete, v Bruselu a dostal to mandát od vlády a ten jeho mandát podpořili tady ve sněmovně hlasováním i ODS, i Piráti, i STAN, KDU, ČSL a, a, a co je to tam ta strana ještě, tady na TOP 09, tak s tímto mandátem jediné SPD hlasovalo proti, tak e, nás zadlužil až do roku 2057. Výměnou za, to, e, výměnou za to, že bude i on dál dostávat z Evropské unie ty miliardové dotace pro svou firmu. A to mi připadá teda opravdu strašné. E, takže, e, a jenom tady bych ještě řekl jednu věc. Vždycky mi tady nějací že se mi snaží podsunout, jak Velká Británie je, je prý po Brexitu v problémech. No tak tady na tomto vidíme, jaká je pravda. Británie neškemrá o peníze u jiných, u ostatních států. Jediný, kdo se dostal do finančních trablí po vystoupení Velké Británie z Evropské unie, je Evropská unie. Až kemrala u všech členských zemí o peníze. Jediná Evropská unie musí vydávat dluhopisy, za který tady musí ručit všechny ostatní státy, aby vůbec se udržela. A nejhorší na tom je to, co odsouhlasili, to, co odsouhlasila tahle ta vláda pro Evropskou unii, pro to, pro to globalistické vedení Evropské unie tak je to, že Česká republika z těchto peněz, z těchto dluhopisů dostane malý zlomeček peněz. A to se tady EU jeři snaží lhát, že vždyť z toho taky něco málo budeme mít. No když pominu, že v poměru, v poměru k těm penězím jsme, a to už bylo několikrát zveřejněno analytiky, jsme největší malou zrama vůbec ze všech členských států Česká republika protože i Poláci dostávají v na počet obyvatel mnohem víc, Rakušani v na počet obyvatel mají mnohem výhodnější podmínky, si dojednali. To znamená, my, jsme, my jsme, máme úplně nejhorší podmínky snad ze všech států a dokonce se v období od roku 2021 až 2027 budeme stávat čistými pláci do Evropské unie. Takže my ručíme Itálii a Španělsku, jako naší zemí ručíme jim za úvěry, a ještě se budeme stávat od roku 2021 až 2027, od roku 2021 v tom období až 20, 2027 už budeme, za to období už budeme čistými pláci. Takže to tady vyjednal Andrej Babiš s mandátem této vlády, a to, co jsem chtěl ještě doříct, proč jsem mluvil o tom, že dostaneme zlomek peněz z toho? No protože největší, největší teda úplně selhání v tom, že to, co dostaneme z těch dluhopisů, tak by nám kdykoliv jakákoliv banka půjčila samostatně protože česká ekonomika stále na tom není zdaleka tak špatně jako Itálie a Španělsko. Takže to, že z těch dluhopisů za který ručíme celý Evropský unii i ne-těm krachujícím státům, že něco dostaneme, není žádný důvod, žádný argument. Protože, jak říkám, bez problému by České republice při našich výsledcích, při naší pozici ekonomiky, která se sice zhoršuje, ale stále to není v situaci, že by nám žádná banka nepůjčila, takže my, my bychom ty peníze bez problému dostali taky, aniž bychom za to ručili ostatním zemím. Takže to je opravdu fatální, takže to bude další téma toho dnešního pořadu na. Televizi Barandov, který začíná ve 2040, je to pořád Jaromír Soukup Live. A poslední téma, o kterém tam budeme mluvit, je vztah Česká republika, Čína, Tajván, kde si řekneme na rovinu, jak je v podstatě pro Českou republiku ekonomicky a i po. Z toho ekonomického lístka jsme to posuzovali, tak jak je absolutně nevýhodná ta náštěva předsedy Senátu, vystrčila se ODS na tom. Tajvanu, protože eh, ho, hodnotili jsme to prostě jenom ekonomicky v tom pořadu, protože Tajvan má, eh, nebo budeme to hodnotit v tom, v tom pořadu ekonomicky, a eh, Tajvan má 24 milionů obyvatel, Čína má 1,4 miliardy a Čína je eh, 17. největší exportní trh pro Českou republiku to znamená pro české firmy, které zaměstnávají české občany, potřebují práci, potřebujeme exportovat, jsou to české výrobky. A Tajván je, co týče exportního trhu pro Českou republiku, až mezi 50. a 60. místem. To znamená, když se zeptáte třeba pracovníků Škody Mladé Boleslav třeba, pracují tam Češi, pracuje tam spoustu Čechů, desítky tisíc Čechů, obrovské množství, včetně dodavatelů českých tak když byste se jich zeptali, jestli chtějí exportovat škodovky do Číny, která má 1,4 miliardy, nebo na Tajvan, který má 24 milionů obyvatel, tak co, co asi český exportéři, všichni české firmy s českými zaměstnanci chtějí. Stejně tak, si, stejně tak je to výrobci tradičního českého skla. Mimochodem, mezi ty největší vývozní artikly České republiky do Číny patří například buničina a hlavně cestovní ruch protože čínští turisté tady utrácí 10 milionů ročně, jezdí jich 620 tisíc a jenom pro vaši informaci, 240 tisíc českých občanů pracuje v cestovním ruchu a dneska nemají práci. Mají všechny rodiny, Pracují, pracovali v hotelech, v restauracích, v cestovní kanceláři, na zámcích, na hradech, v dopravních firmách, průvodci a nemají teďka práci a je problém je v tom, že 24 milionový Tajvan nám žádnou práci nedodá ale nebo ti turisti, těch je tak málo a stejně jezdí. Takže teď ne, teda, protože teď jsou omezení, ale asi to zase umoudří, tak zase budou jezdit z celého světa turisti. Doufám, že brzo jezdili ještě do toho března. Takže samozřejmě z toho ekonomického hlediska je to celá fatální záležitost a musíme si říct, že my musíme dát českým občanům kvalitní práci, aby měli kvalitní příjmy. No a ještě jsme tam taky, ještě k tomu bych dodal, Nevím, jestli se k tomu dostaneme v tom, v tom, pořadu, ale ještě dodávám, že jsem se trošku musel pousmát, když pan předseda Senátu vystrčil, říkal, a znova říkám, hodnotím to už jenom ekonomicky, dneska v tom pořadu na Baranově to budeme hodnotit jenom ekonomicky, z ekonomického hlediska, tak vyříkal, že bude lítat přímá linka z Tajvanu na, do Prahy. No, tak přímá linka z Tajvanu do vyspělých západních zemí, který tady běžně, to vůbec, a vůbec nemá vliv na nějaké náštěvy, Ale hlavně, opět se ptám, je pro nás důležitější z hlediska přínosu pro českou ekonomiku a pro práci pro české občany, pro ty 100 tisíce lidí, co pracují v cestovním ruchu. Tak je důležitější jedna linka z Tajvanu nebo ty čtyři přímé linky z Číny, které, které Čína chce omezit a už některé omezila, už některé zrušila ještě před tou koronavirovou krizí. Politické vztahy nejsou úplně úplně ty vzájemné vztahy nejsou úplně ideální. Takže je to všechno k zamyšlení. Já nechám, to, já nechám ty, to, ten závěr samozřejmě na vás. Moc děkuji, že jste se dívali na dnešní aktuality. Jinak samozřejmě, ať si jezdí kam kdo chce. Já nikoho omezovat rozhodně nebudu, jenom jsem člověk, který rád dodržuje platné smlouvy a platné dohody a nikomu nebrání v demokracii, aby jsme ty smlouvy. Když někdo chce změnit, tak pojďme diskutovat o té změně, když to většinově projde, tak to projde a hlavně bychom měli respektovat to, co je dohodnuto a to, co, to, co je podepsáno. To si myslím, že je základ všech dobrých vztahů. Ať tím protivníkem je Když se něco podepíše, když si na něco podáme ruku, tak by to mělo platit, nebo bychom měli si to vzájemně změnit nebo upravit tak, abychom o tom vždycky obě strany věděli. A to myslím, že platí pro všechny životní situace. Takže mějte se hezky, dneska tuším poslední teplý den, tak snad ještě nějaký přijde. A hezký večer a těším se s vámi zítra se na viděnou.